Pojďte. Univerzita Karlova letos slaví 670 let od svého založení. Při této příležitosti se o víkendu otevřela všem zájemcům historická budova Karolina. Zájemci tak měli jedinečnou příležitost navštívit veřejnosti jinak uzavřené prostory nejstarší české univerzity. Karolinum je historické sídlo Univerzity Karlovy a za druhé jde vlastně o původně středověký palác rodiny Johlina Rotleva, kterou věnoval český král a římský král Václav IV. Univerzitě. A je tam řada zajímavých prostorů, jak z období středověku, tak i pak z těch dalších přestave, protože ta budova prodělala za ta staletí několik změn. Na své si přišli návštěvníci všech věkových kategorií a zájmů. Na začátku prohlídkové trasy přivítal příchozí stylově pedel. Poté už se vydali přes Maashaus a rektorský klub do sklepení, kde je stálá expozice Univerzity Karlovy. Návštěvníci se samozřejmě podívali i do reprezentačních prostor. Kromě velké auly viděli například vlastenecký sál, rektorskou či profesorskou šatnu. Jednou z nejzajímavějších částí prohlídky byla výstava žezel všech fakult Univerzity Karlovy. Nechybělo ani letos představené žezlo Fakulty sociálních věd, které zhotovil sochař Otmar Oliva. Insignie Univerzity Karlovy jsou vystaveny v bývalém FISKu, což je vlastně pokladnice Univerzity Karlovy. Tam byly uchovávány původně nejen tedy peníze, ale také cennosti, které univerzita měla s velkou pravděpodobností, tedy i žezla. 670. Každý 670. návštěvník měl možnost absolvovat soukromou prohlídku s historikem. Kromě klasické prohlídkové trasy se tak podívali i do jinak nedostupných prostor. Já jsem absolventka Karlovy univerzity a vlastně před půl rokem jsem tady měla promoci, tak jsem se chtěla přijít na ty místa znovu podívat, nějak se to oživit. Celý den probíhaly ve velké aule přednášky například o historii budovy Karolina, o univerzitních talárech či koncerty varhaní hudby. Děti se mohly vyfotit s Karlem IV. Nebo se zúčastnit kvízu o nejstarší české univerzitě. Mně se na prohlídce asi nejvíc líbilo to, jak jsme tam vyplňovali ten kvíz. I to podzemí bylo úžasný, třeba ta obrovská pokladnice Univerzity Karlovy. My, kteří jsme třeba nepromovali a neměli jsme možnost vstoupit do toho historického sálu, kde se promuje, tak pro mě je to prostě zážitek to vidět tam a posedět tam. Taková je tedy Univerzita Karlova po 670 letech své existence. Přejeme vše nejlepší do dalších let.